Nazdalík tady na kaši a vítejte u dalšího pravidelného streamu tady ze Subnautiky. Čau čau, všichni vás tady vítám, zdravím, děkuji, že jste dorazili a pojďme společně nahypovat a nazdílet tenhle stream, ať se nás tady zase sejde co nejvíce. Tak, každopádně, já to dneska spustím a dneska nás čeká výprava do hlubin pekelných vod. Tak, dáme to tady zapínat. No a jak se máte, přátelé? Co je nového? Jak se vám daří? Děkuji, že jste dorazili. Moc si toho vážím. Ikonická košile. Ano, to je moje burger košilka. To víte, to víte. Tak. Jinak možná budu dneska ještě trošku huhňat, ještě to není úplně optimální, ale... Ale tak. Kdy pojdeš vypnu ten laser? Půjdu, ale na video až. Zase jsem se chtěl jít učit, nějak až vydá Subnautiku. To už musí počkat. Nemusí, ale může. takže tak. Dneska se konečně zpomazil druhý monitor. No vidíš. Tak teď na tebe můžu koukat stereo. Tak, čo, jak se máš ty? Jo, žiju. Co vy, jak se máte? Jak se vám daří? Tak, dopadlo už, to už nějak se sami víme. Ještě ne, schválně, záměrně to ještě trochu zdržuju. Tak, no, dneska máme, vážení přátelé, mnoho plánů. Za A, hnedka takhle začátkem, tak bych vám rád oznámil jednu změnu, co se tady udála, je to taková miniaturní změna, ale po minulém streamu, kde Láďa si tady někoho adoptoval z našich zvířat, jinak pokud to nevíte, tak můžete si tady za donate na 300 někoho adoptovat, tak Láďa si adoptoval někoho, ale potom už tu nebyl, tak nám nemohl říct koho, on mi potom psal pod video a říkal, že si chce... Leží chlap na kolejích, svázaný, v ústech roubík. Opodál stojí žena se dvěma dětmi a říká jim, děti, zamávejte tatínkovi. Už mu to jede. Ježišmarja. Jerry! Děkuji moc za 52. Pošlete mu spoustu srdíček, kdo je tu za další hahánek tady. A to. Každopádně, abych to dopověděl, tak Láďa si přál, abych mu... My o vlku? Fakt, že jo? Láďa je tady! Zdarec chlape a všichni chatu, sorry, minule jsem usnul. Láďo, ty jsi blázen, děkuju moc, já tady zrovna o něm mluvím. Vážní přátelé, pošlete, tady je, úplně jsem se rozmatla. Prostě jsem chtěl říct, že Láďa chtěl tady tyhle ty, ani nevím, jak se jmenujou, ale ty jsi si přál, ne Láďo, je to tak, ale dostan tě správně. Takže zdravím tě, Láďo, děkuju moc a děkuju za 1986, takovouhle obrovskou šílenost zas a znova. Pojďme, a víš ty co, já ti dám zase vybrat, jestli chceš ultimátní nebo ultimátní utrpení kolo, chápeš? Takže tak, jo. Dobrý, tak jo, takže dal jsem mu to správně a Láďa si tady užívá adopce. Každopádně, jsem samozřejmě, vyber si někoho dalšího na adopci. A 4 vajcia od pana Šakala. No tak krásně, tady máme jedno vajcia. Šakale, děkuji moc za 123 a taky tě zdravím. Čau. Tady máme chobotňáka. Čím to dneska otevřít? Mám pro vás 3 slova. Ano. Petr je frajer. Ano. Zdravím tě, pane. Zdravím i chat, doufám, že se máte fajn. I ty, pane. Moc děkuju. Jsem se těšil na zlepšení nálady. Tak hubky šupky. Hopky čupky do vody se Šrekem. No ano, samozřejmě. Co bude s mašinkou? Jerry, děkuji za dalších 52. Jaký je nejhorší konec vegetariána, když je pohřben v masovém hrobě? Ježišmarja, a pak prostě přijde Jerry. A vždycky se hodí takovouhle bombu. Já mu dám normálně kolík na nos. Děkuju moc, Jerry, děkuju Šakale a děkuju obrovsky moc, pane Láďo. Láďo, máš u mě další adoptované zvířátko, tak si samozřejmě vyber, co to bude, kdo to bude. No a ještě ke všemu, nám se tady vylíhla chobotnice. Já jsem vlastně minule slíbil, a to jsem ještě nesplnil, Terkinátorovi, což je slečna, která taky donatovala minule, že právě dostane chobotnici. A někde tady to mám napsaný jako připomínku, tady. Takže pojďme tohleto ještě, když jsme tady, tak dobře dělat. Tak, a dát to k té chobotnici, takže ta si adoptuje chobotnici. Tak. Jestli budeš vytáčet, přitvrdíme. Ne, to je dobrý, to je dobré.
Tak, jinak vás tady všechny zdravím, vítám. Ježišmarja. Já se dneska uchrchlám, přátelé. Ale... Láďo, děkuju obrovský moc ještě jednou. Ještě jednou. A řekni si, prosím tě, dneska dáme to horší pro tebe. Dobře, Láďo, dobře. A Džubajs. Pane Džubajs, děkuju za 100 korun. Ráda se tam klokotá, že? Takhle to myslíš? Kočku mám doma. Co s ním děláš, když se vypere? Pane Džubajs, děkuju za 100 korun, děkuju moc. Moc si to vážím. Kočku. Kočku. Vládě překvapil. A jaký se ti líbí kluci třeba? Třeba? Mourovatý. Třeba mourovatý. Dobrý večer, tak ano. Když jdeš hrát Subnautiku ty, tak já taky. To je slovo chlapa. Jinak přeji hezký večer všem na streamu a užijte si ho. Děkuju. Nohy nahoru, něco k pití a dobrého na zub a hurá sledovat. Krásný, ideální, optimální, úplně skvělý. Děkuju, Džubajzi, děkuju moc za tu stovku. Hýro, rozmysli na své štěstí. Dobře pomysli. Ty v domečku tak trochu posílá 512 korun. Dobrá, tak trochu tak též zatočíme kolem šmoulů a tak též si vymysli. Rozmysli si, koho si tady adoptuješ. No teď tady bude zase chviličku takovej trošku chaos, vážní přátelé, bude to tady jedno přes druhý se takhle mlejt, všichni to tady budou něco říkat, vy nebudete slyšet vůbec nic a já mezi tím tady dám tohle to pro Terkinátora. Takže tak trochu děkuju obrovský mega moc za 512, druhý top do dnešního streamu, děkuju moc, šílenost tady. Tak. A Terkinátor tady má svoji chobotničku. Ježíš Maria. Ježíš Maria. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Já v domečku mám svatý klid. Budu chodit do hospody. Budu chodit do hospody. Karty mastit. Pivo pít. Ej chuchu. A škola letí do vzduchu. Tak trochu děkuji za 512. Nechám. Taky si tu něco nechám, jen tak jako poodložit. No samozřejmě máš samozřejmě u mě na výběr nějakého živočicha tady. Tak si samozřejmě někoho vyber a tady mu dáme tvou adopční cedulečku. Expecto nugetus. Já bych chtěl adoptovat elektrika text a trošku to tu zahltíme. Tak jo. Vždyť si to zasloužíš, pane. Tak jo. Šakele, děkuji za 371. Dobře, už vám dlužím 3 kola smůly. Z čehož to pro Láďu, tak prý bude to dresný. Takže bude sranda. A Láďo, děkuji moc ještě jednou za top do dnešního streamu 1986. Jedním uchem to jde dovnitř, druhým ven a přece to zůstane v hlavě. Co to je? Krumpáč. No a jistě, že tady prostě zase Čeri do toho vstupuje svýma malýma okénkama morbidních vtipů. Děkuju moc, každopádně děkuju moc. Zlej nedal na mašinku. Já ti dám na mašinku. Dám ti... Nic vám nedám, kolega. Výstupu z velké místnosti, klobouk dolů. Nikde jsem ten střih nezaznamenal a to jsem na to koukal asi 3x mimochodem. Nápad? Ano. Šrekem cestovat sítí Bren. XD zdra... Letající Leviatane, děkuji za 269, děkuji moc. Já se zase lek strašně. Úplně normálně... Vy zase děláte infrakrtky tady. Děkuji za 269, moc si toho vážím. Líbí se mi, že jsi všiml toho střihu, já jsem to tam úplně skovával, úplně se to tam všechno úplně dolaďovával, aby to tam nebylo. A jsem rád, že si toho někdo všiml, já rád takhle schovávám takovýhle easter eggy a většinou na to nikdo nepřijde. Tak jsem rád, že jsi to viděl. A tak teda je to líknuto v posledním dílu Subnautiky, respektive v tom, co vyšel jako poslední. Ahoj, tak je takový schovaný střih. Vy jak moc chci Subnautiku, ano. A jak je Ted v akci ten balíček, tak mi ho koupil. Jaj. Takže super překvapení po skvělé. Práci a Ted stahuju. Skvělé, Teriso. Nebo Teriso. Děkuju za 69 a zdravím tvého přítele a ano, máš fajnovýho přítele. Jako takhle, jestli vám váš přítel koupí Subnautiku, tak je to prostě bůh. A pokud jste přítel a máte přítelkyni, která má ráda Subnautiku, kupte jí Subnautiku, budete bůh. Takže tak. Hele, pojďme dohnat ty kola.
Já to tady jenom dozasadím, aby jsme nezemřeli na krutou smrt hladem, to by bylo dost nemilé. I na dnešní poměry. No a dneska máme taky speciální úkol získat ty dvě jontový krychle, takže buď tam budeme muset... Ne! Já musela hehehehe. Tyhle písničky tady nepouštíme. Tyhle písničky tady vůbec nepouštíme a už ne vůbec s tímhle s tím klipem. Akra, děkuji za 456, Ježiši Maria, já normálně, wow, ok, děkuji vám obrovitánsky moc za takovouhle smršť, já jsem měl dneska brutálně, ne úplně dobrou náladu a náročný den a vy to tady na mě takhle úplně nachrlíte, děkuji moc, moc si toho vážím, takže, hej, děkuji, děkuji obrovsky, děkuji moc si toho vážím. Děkuju. A kraj, ty teda adoptuješ dva živočichy, takže proč ne? A dobrá, pojďme teda jenom dohnat ty kola. Takže začneme tím nejhorším. A to je odládi. Nejhorší je pro mě, samozřejmě. Ale bude to kolo utrpení. Počkej, já si to tady najdu. A jedná se o to, že v tomhle tom kole utrpení je spousta věcí, které jsou utrpení. Tak například třeba cvrček. Nebo velice pálivý fazolky. Počkej, já jsem vidět. A. Nebo džerky, které jsou extrémně pálivý. Nebo džerky, které jsou ještě extrémně špálivý, protože jsou z Carolina Reaper. Nebo Harry Potter fazolky, které jsou hnusný. A jsou tam jako všechny hnusné. Takže máme jako šanci, že nám tady padne něco dobrýho. Je tady cukr a je tady Jelly Belly. Ale jinak všechno ostatní je hnusný. Takže já se teda jakože docela bojím, co tam padne. Ale Láďo, to by děkuju obrovsky moc. Moc si toho vážím. A pojďme teda zatočit za pana Láďu. Za tento obrovský příspěvek tady našemu streamu. A já samozřejmě Láďu... No dobře. Já jdu ještě Láďu jenom rychle připsat do názvu tohohle z toho streamu, protože takhle velké donaty si to samozřejmě zaslouží. Tak, je tam chlapec. A Láďo, děkuju moc. No dobře, tak jo. Tak já proto šáhnu, že pak to máme. Tady. Bean Boozled. Jako, já... Ono je tady hodně různých variant a přijde mi, že ani jedna není... Málo páliva, že jsou jako pálivý úplně všechny. Máme tady mimochodem příchutě sriracha, to by měla být nejméně pálivá, měl jsem jí a pálí úplně brutálně. Jalapeno, Carolina Reaper, ta je nejhorší, habanero a cayenne. Tudíž, to tě kašel přejde, je to možné, je to jako... No tak počkej, tohle se nepočítá a padlo to na sridaču, takže určitě bude chtít, aby se to nepočítalo. Tak. No to je úplně jako na pomezí, ale vy to tady na kameře máte na... Ken, což je ještě horší. Dobře, no. Tak jo, já jdu najít Ken. Problém u těchhle z těch fazolek je, že Ken vypadá úplně stejně jako Carolina Reaper. Tak skvělý. Takhle vypadají ty fazolky mimochodem. Já teda jakože vůbec netuším, která z nich je která. Protože tady jsou tři barvy. Tady je světlá, zelená a červená. A to je všechno. A ta červená může být Cayenne nebo Carolina Reaper. Láďo, děkuji moc. Na zdraví, pane. Carolina. Okay. Já teď chvilku.
budu trošku trpět, jo? Já se omlouvám, ale dám si tady takovou fazolečku. Nicméně poté mě určitě kašel a rýma přijdou. No, každopádně, Láďo, děkuju za dobrou chuť. Nejhorší je, že to nejde spolknout, prostě jako to musíte docucat a rozkousat tuhle stu. Pozorku. Každopádně, jak jsem říkal, Láďo, vyber si, koho adoptuješ. Máš u mě samozřejmě adoptování. Jak se dneska máš? Dneska palí mě brutálně pusa. Ale to zvláštní až teďko. Zase tak zvláštní to není. Tak. Pozdravuje tě můj křeček, děkuju. Moc si toho vážím. Máme doma, taky si nám s tebou. Yes. Děkuju. Tak. Přátelé. Já jdu teďko udělat nějaký dráty. Zatímco trpím. A nebojte se, na ty ostatní kola smůly jsem taky nezapomněl. Ty si ještě dotočíme. Ale já teď nemůžu moc mluvit, takže u toho budu aspoň craftit. Adoptuju králí Ray. Okej. Jak můžu někoho adoptovat? Hele, dávám to jako bonus pro všechny, co poslali donate na 300. Tak jsem slíbil, že jim nechám vybrat někoho na adoptování. Je to úplně stejný princip, jako je třeba v zoo. Jestli tam můžete někoho adoptovat, tak tady jsme to vymysleli podobně. Ježišmarja, to tak pálí. A teď sem někdo přijde úplně jakože na random a řekne si, co je s tím Nakašim? On tady nějak trochu vzdychá. A já tady úplně ubírám. Máš super košíle, děkuju. A to ještě ani nevíte, že tady dole je lenochod. Hustý, co? Tohle bylo podlý. Díky za stream. Tohle bylo podlý. Jakube, Jakub Haj, posílá 369, dobře. To pálí. Za Jakuba taktéž zatočíme. Kolem a Jakube, samozřejmě, máš u mě nějaký zvířátko tady, vyber si, které to bude. Tak. Tak. Takže. Pojďme Láďovi dát tohodle z toho králičího reje. Ty prčo, to je brutální. Dobrá. Dej mi tam ještěrku a stolkra, píše Akraj. Dobrá. Ne. Tak, takže Láďa je tady. Meta. Selek. Láďa, králí reji. A kraj, ještěrku a stalkra a nedořekl si toto s tím střihem. Ano, jo. No v dnešním díle jsem udělal střih, kde jsem vycházel z jedných dveří. A střihnul jsem to tak, abych vycházel z jiných dveří, ale ta animace je samozřejmě stejná, že jo. Takže jsem to tam hezky slícoval. Takže tak, omlouvám se, Jakube, děkuju moc, to si nemusíš vůbec omlouvat. Tak, děkuju každopádně letající Leviatane za 49 korun a připomenu ti toho, kdo co chtěl. Takže Akraj chtěla ještěrku a stolkra. Stolkr je... Ty jsou tady, podle mě. A ještěrky... Tak napředáme ještěrku. Děkuju každopádně mega moc a moc si toho vážím. Tak, tady dáme ještěrku pro Akraj. Tak. Brutální. Jo, a Šakala chtěla elektrikáře. Děkuju, Šakala, děkuju. Stalkři jsou asi na druhé straně. Elektrikáři podle mě taky, takže přijdeme. Tak, já chytil to, co ty. Asi z toho jumpscaru vymění spodní spradlo. Ano. Ty jumpscary jsou teda docela brutální tady. Tak. Ano, tady už máme třetí.
A to je pan Šakal. Šakale, stačí, když tam napíšu Šakal? Nebo Just. Nebo Šakal, Just Šakal. Každopádně máš tady jednou svého toho bambuláta. Tak, tady dáme ještě akraj. Tak, je to tak. Dobrá. A ještě Jakub by si určitě měl něco přát. Takže Jakube, co to bude za zvířátko? A nahodíme. Chci se zeptat na Steamu, když koukám do beta verze, jak poznám, že mám verzi 2.0. Když máš nejnovější, tak máš 2.0. A když máš beta verzi Legacy, tak máš Legacy. Dobrá. Dneska jsem měl náladu akorát se tak oběsit, ale no tak. Najednou notifikace, na když začne streamovat, ještě k tomu mám 8 palačinek s Nutellou, okamžité zlepšení nálady, už by to chtělo donate, nedám. Takový donate nikdo nedá. Každopádně užívej palačinky. Určitě stačí Šakal. Ano, dobře. Dobře. Tak. A... Jakube, Kubo, Kubiku. Co si vybereš? Co si vybereš za skřídka tady? My každopádně máme... Když tam je napsáno žádné, tak je to ta 2.0. Ano, jo, mělo by. Mělo by být. Ježišmar, já furt ještě... Mám ten bonbon, jo? On furt ještě pálí. Myslím, že už ne tolik, ale furt hodně pálí. Každopádně je to připomínka toho, že musím ještě Láďovi jednou poděkovat za top do dnešního streamu. Děkuju moc. Moc si toho vážím. Tak, Jakub se nám nevyjadřuje, tak doufám, že se to přečte a uslyší to později a vybere si zvíře. Každopádně víte co, já to tady udělám jednoduše, já ho tady připíšu, aby jsme na něj nezapomněli, že si má ještě vybrat a můžu to pustit z hlavy. Až si vybere, tak to přepíšu. Takže tady k těm měchýřovcům dáme zase upozornění tady a dáme tam Jakub Hájek. Hajkek. Ne. Tak. Já už ani psát nevím dneska. Dobrá, každopádně. Hele, ale jako pomohlo to trošku na tu rýmu. Ale píše mi to na zuby. Tak. Každopádně. Děkuju moc. Pojďme ještě dodělat teda ty další kola šmoulů. Takže, máme tady jedno kolo za akraj. Akraj, děkuju moc. Takže pojďme zatočit za akraj. Jméno do názvu, ok. Dobře. Takže pojďme tam připsat akraj. A kde to je tady? Tak. A to by byla toto. Tak. A Jurgány, čau Pinky, čau. Další kolo. A máme zase za akraj. Takže akraj, děkuju moc ještě jednou. Já už se slyšel, že tam padne to černý. Fyzický trest, no to je skvělé. To je vyloženě skvělé. Vem zeleňáka do hlubin. Vememe zeleňáka do hlubin. Tak, ale ještě předtím si dáme nějaké rozcvičky. Tady. Rozcvičky opičky. Tak, fyzické tresty od akraj. 5 kliků. Dobře. Co se děje, asi jsem něco nechytl? Kubo. A vyber si zvíře v Subnautice, který už máme u nás v tom akvárku. Jo, takže žádný leviatany, ty bohužel tam nejdou, ale ty, co mám v akvárku, tak si vyber a tím, že si poslal donate, tak si můžeš jednoho z nich adoptovat, já tam k ním napíšu tvoje jméno. Takže tak. Každopádně, pojďme dát 5 kliků. Teďko potom pálivým to bude úplně skvělý. Vidíte mě? Mě nevidíte. Raz, dva, tři, čtyři a pět. Tak. Dobrá. Teď se cítím jako Arnold Schwarzenberger. Tak. Pojďme zatočit ještě kolem za pana Šakala. Světlo. OK, Šakale, vyber si kombinaci jednoho nebo dvou světel, nebo barev, a já to tady za sebe nastavím. A poslední kolo putuje ještě k panu Jakubovi. Kolo štěstí. PC trest, no tak ještě zajímavější. Dobrá,
Každopádně děkuji vám všem za takovou obrovskou porci donatů, moc si toho vážím. Ježišmarja. A furt ještě cucám ten bonbon. Tak a pojďme ještě zatočit posledním kolem za Jakuba. Kubo, děkuji moc. Pokud máš volné prďáky, tak je beru. Jednoho prďáka mám na skladě, tak ti ho mile rád. Bez židle. Mile rád. Daruj. Tak, dobře. V pořádku. Židle odcestovala do teplejších krajin. Já si tady pouštím pětiminutový... Pětiminutový časomír. Tak. A pojďme hrát bez židle. Tak, drátky ještě mám. A Jakuba teda přesuneme k panu prďákovi. A bude to. Kampák, Kuzmo Kuzmiči. No jistě. To kampák. Ale prďáka máme zatím jenom jednoho. To bychom taky potom měli. Taky potom měli nazbírat. Tak, dobrý. Odstranil jsem to a prďáka, kde my ho máme? My ho máme tady v téhle té řadě, podle mě, pokud se nepletu. Furt mi pálí jazyk. Už jsi stream na židli? Jo, děkuju, děkuju. 5 minut tady mi bude drtit moje kolena. Ale nevadí. To se přežije snad. Podívejte, máme tady další vájo. 4 vajíčka budou. Ty máme pana Chobotňáka, kde je ten prďák? Super, že jsi začal točit se mnotiku, kolikal jsem minulou sérii. Hej, to jsem rád, to jsem rád. Vážím si toho a... užívej s náma. Je to rignutý takových toček a pokaždý něco jiného. To je pravda, dneska to máme tyho takový variační. Dobrá, hele, tady máme prďáka, takže... Jakube, tímto se stáváš čestným patronem a adoptovatelem. Tak, tohoto prďáka. Tak, koukám od začátku, ať o nic nepřijdu. Výborně, výborně. Dobrý večer do kurníku, dobrý večer i z kurníku. Chtěl by to pořídit na nákoleníky. No to jo, no. Já tady nic takového nemám, co bych si dal pod kolena. Možná polštářek. Tak, myslím, že je i mod na vejce Leviatonu, kdyby si byl interested. Mrknu na to. Já už jsem na tím taky přemýšlel. Jsem si kvůli tobě pořídila YouTube Premium. Domčo, děkuji za 401. Dobře, máme tady dalšího adoptovatele. A další poděkování formou kola. Děkuji moc, Domčo. Ježišmar. Domči, děkuji moc. Děkuji moc. Ahoj, tvá série je legendární a Subnautiku díky tobě miluju. Posílám pozdrav z Plzně. Děkuju, děkuju, Domčo, děkuji moc, posílám taky pozdrav. What? Já se z toho celý rozostřený, Láďo, cože? Prosím, řekni mi, že jsi se nepřepsal o 1/6. 6666? Jestli to půjde na tak bych ji pojmenoval po Eliška Pinkolí a chybíte mi na Mineru Plus. Láďo, děkuju, seš frajer, děkuju moc. A... přátelé, to je frajer. On normálně... jau, Pinky daroval... Rostomilku. Takhle, my jsme Rostomilku se rozhodli, že nebudeme pojmenovávat. Nebo leda za ultimátní donate. A já si myslím, přátelé, a myslím si, že vy se mnou budete souhlasit,
že tohleto si Roztomilku zaslouží. Takže, přátelé, Láďo, vyber si, jaké kolo zatočíme teďko, jestli kolo utrpení nebo kolo epické. Každopádně, tak či tak, děkuju za obrovský donate. Vlastně největší donate tohohle roku. Já tady klečím na kolenou, Láďo, pro tebe. Já tady před toho klečím na kolenou. Děkuju obrovitánsky moc. Pampeliškovou a Brčálově zelenkavou a Láďa je frajdí jak to mám udělat jak Pampeliškovou Brčál. Oh, ano, děkuju. Moje kolena. Moje kolena, moje kyčel, bábo, přines mast. No dobře, každopádně Láďo, jako fakt, Láďo, děkuju moc, jseš frajer, máš u mě Roztomilku, pojmenujeme ji po Pinky a děkujeme. Jsem rád, že ti chybíme na Mainru. Děkuju moc, moc si toho vážím a pošlete Láďovi obrovský kotel srdíček. Já ani nevím, jak za tohle to dostatečně poděkovat. OK. Domčo, promiň, tebe jsem nedořek. Každopádně Domčo, to za tvůj donate si taky obrovský si ho vážím. Děkuju moc, já už ani nemůžu mluvit. A pošlete Domčovi spoustu srdíček. Ani nevím, jestli jsem za Domču zatočil. Každopádně, Láďo, co to bude za kolo a pojďme zatočit za Domču. Zdravím tě do Plzně, děkuju moc. Co na to říct? Co na to říct? Tak Domča, vážení přátelé, si vytočil černou zónu, což je automaticky to kolo utrpení. Ach jaj. Přátelé, no tak jo. A pak ještě přijde Láďa. A zatočíme podle mě ještě jednou. Ježišmarja. Jakube, děkuji za 101. Posledně jsem zmeškal dva streamy kvůli práci, tak jsem je schlédl ze záznamu a stejně už mám druhý den průjem, takže kletba funguje. Jakube, to mě mrzí, ale to přejde. Já ti tímto zasílám průjem pás na týden a doufám, že to aspoň vykompenzuje tvou ztrátu. Děkuji moc za 101. A pojďme teda zatočit za pana Domču. Stoj! Ježišmarja, dobrý. Čete, je to v pohodě, je to v klidu, je to v cajku. Padl nám cukřík. A kde je ten cukr? Cukřík. Tak jo, tak dobrý. Já už jsem se bál. To jsem se bál. Domčo, děkuju moc každopádně za 401 a Láďo, tobě děkuju za předchozí top donate dnešního streamu a nový top donate dnešního streamu. Cukrno jsem, vy jste se úplně zbláznili. Tetrisko, děkuju za 36 měsíců, 3 roky tady s náma. Krásné, nádherné, velkolepé, úžasno pádne. Tak teží pošlete spoustu srdíček do chatu za pošlenství, děkuju moc si toho vážím. Já možná zmeškám příští pondělí, nevím jak, jestli mám na notěsu všechno nainstalováno, přihlášeno. Budeš někdy trajdat, Pinky. Tak, a Jubajs posílá 50 korun. Pane Jubajs, ještě jednou děkuji za 50 korun. Čau. Jsem tady poprvé na streamu, tvoje videa sledují dlouho, ale mám pocit, že začnu chodit i na ty streamy, zatím mám velkou srandu. Yes. Zdravím z Olomouce. Já tě zdravím do Olomouce a děkuju moc a jsem rád, hele. Já ty streamy mám hrozně rád a vždycky si tady s váma úplně užívám. Takže schvaluju tvůj nápad a budu rád, když budeš chodit. A samozřejmě, vy všichni taktéž. Jedu do Olomouce pracovně na dva dny. Vidíš a posílám ti tam Pinky za tebou do Olomouce. Tak. To teda ne úplně mým přičinením, ale tak. No a pojďme vzít teda...
No jo, ale jak já ji vezmu? Jak já vezmu tuto roztomilku? No každopádně v tom případě to uděláme jednoduše. Možná. Prostě a jednoduše tato roztomilka budíš adoptována Láďou a pojmenována Eliška Pinky. Takže Láďo, děkujeme za to obrovitánsky moc. Pošlete mu ještě jednou spoustu srdíček. Puštěnou roztomilku už nevezmeš. Ano, dobře, tak v tom případě, ale tam u té její nádrže dáme Láďovi cedulku a tam to všechno napíšeme. Jo, OK. Tak. Tak děkuji, je to fakt sranda tady, tak dlouho jsem se nezasmál u streamu, tak to jsem rád, to jsem moc rád. Tak, tady někam na sloup. Takto, takto. A jo, co to? Dobrý. Tak. Já nevím psát ani, já už jsem z toho úplně normálně tak vyhozenej. Ta-ta-ta, Ládínek. Láďa. A tady dáme pod to. Jméno, já nevím, jestli to tam vejde. Zkusíme to. Eliška Pin. Zkuste třeba, nebojte se. Pinky. Zkuste třeba. Jezak? Tak kampák! Kuzmo Kuzmiči! Tak. Kampák! Kuzmo Kuzmiči! Dobrá, takže tady máme slavnostní plaketku. Létající Leviatane, děkuju za 256. Kuzma je támhle! Kuzma je támhle celou dobu. Jen hledám alert, nedám. Už by si to mohl zapsat do donuť listu? Není to ani v jednom. Jo, to je taky pravda, no. To je na... Já už si nepamatuju, na čem to je. Ale podle mě... Létající Leviatane, děkuji za 256, každopádně pošlete mu taky obrovskou porci srdíček. A já doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Ne, na Domču jsem zapomněl. Domčo, koho si adoptuješ? Ještě prosím, nechce dostaví Domča do ředitelny a adoptuje si nějaké zvířátko. A já vám všem děkuji obrovský moc. A ještě ale tady máme za pana Láďu jisté milé povinnosti. Further this murder. Hahánek bude až na kaši vypustí, kakánek pálí, toto pálí. To je... Wow, ok, dobře, dobře. Nedá, už to nedávám, já už to nedávám, přátelé. Tak. Tak už zbývá jen tahle částka. Ne, počkat, Láďa si vlastně vybral roztomilku, já už jsem úplně z toho prokletej. Tak, termo alert, Martine, ještě tu není, promiň, já jsem to zase nestihl. Do příště, prosím. Když tak mi to připomeň ještě do Twitchových zpráv, bude to úplně nejlepší na světě a já to udělám. Jenom jsem to nestíhal, asi omlouvám. Létající Leviatane, děkuji za 32. Normálně tady snad nepřišel jediný alert dvakrát, my jsme tady dneska měli takovou plejádu alertů. Ani jeden nepřišel dvakrát, pokud se nepletu. Já se si ještě ani nedal ten cukr. Tak. Musel jsem podpořit jinak, když jsem z Rilkíku odešla bez mikiny a trika, neměl na skladě. Jaj, to je škoda. Tak, děkuju moc si toho vážím. A cukřík na vaše zdraví, vážení přátelé, vám všem a především, a snad se nebudete zlobit, především Láďovi. Děkuju moc, Láďo. Sladký, hodně sladký. Nebudu dávat cukr, do sem, to ne. Co katašle mě přišli tři stejný. A jo, to je pravda. Jerry je konzistentní, má takovou konzistenci, jako jeho vtipy nemají. Tak, jaký máš nejvyšší YouTube alert? Tak jako nejvyšší tam mám prostě pro ten vtip 100 000, ale to jako nepřišlo nikdy a nikdy nepřijde. Ale jako je tam nastavený. Takže jestli jako nejvyšší, tak tam je tohleto, no. Tak, je to cukr nebo něco z Kolumbie? Je to cukr z Německa. Myslím. No, je tam napsáno sugar.
Tak, ale pojďme se najíst. Já už tady normálně tak dlouho mluvím, že jsem z toho vyhládnul zase. A stihnul nám tady do růst cibulkový strom. Jednak někdo tam psal, že bychom mohli cestovat Shrekem skrz ty portály. To je samozřejmě možné, ale bylo by složitější se dostat tady na ten ostrov se Shrekem. Takže asi spíš ne a asi spíš půjdeme úplně legitimně. Já se každopádně podívám, tohle asi úplně sebou tát nepotřebujeme teďko ty dráty od pantáty. Tak. A bude to, zadej si někdy Goose Goose Duck? Možná. Ano, je to možné. Já tady nechám tohle tu rychlost skenování, to teď potřebovat nebudeme. chtěli jsme udělat do baterie, ale vlastně to teď. Čekala, děkuji za 32. Ne, že si zahlcený, tak alespoň žlutou a zelenou ex. Ježíš Maria, já jsem na to zapomněl, samozřejmě ještě na tebe. Tak, žlutou a zelenou, ano, neboli pampeliškovou a brčálově zelenou si říkal, že? Takže, blé, jak to uděláme? Pampeliškou dáme tuhle. Měním filtr. Tak, žlutá. A žlutá. No, vidia. To je ono. Tak, teď už jsem konečně bez dluhů. Tak, já vám každopádně děkuju za takhle dlouhý šílený intro. Nevím, jak vám dostatečně poděkovat a především Láďovi. Láďo, děkuju moc si toho vážím. A jste skvělý, děkuju. Děkuju vám moc. Tak, na chvíli se odmlčím, jdu přenést oči do druhé reality. No samozřejmě, užívej a užij. Tak a my jdeme. Já se ještě možná, když jsme tady, v rychlosti podívám dozadu, do kufru, jestli tam náhodou nemáme nějaký bordel. To víte, že máme, tak to ještě rychle uklidíme. Ať máme, když tak, místo v inventáři, protože já se budu pokoušet cestou vrtat všechny kvorce, co vidím, protože zase samozřejmě budeme potřebovat na ty akvárka. Takže tak. Pokud správně počítám, chybí točení za Láďu. Já si to taky říkal, ale pak se mi to úplně popletlo s tou Roztomilkou. Za Láďu ještě musíme zatočit. Láďo, vyber si kolo, kterým zatočíme. Samozřejmě může to být kolo utrpení, nebo to může být kolo ultimátní. Vem kocoura a odveš Shreka s ním. No. Tak to je jedna z možností, ano. Jo, máme tady všechno nastavené tak, jak má být. A vrták mám sebou taky. Jo, dobré, všecko máme. Tak, co chceš dělat? Teď se vrhneme na náš nejdůležitější úkol. Já totiž teďko v progresu svých normálních videí potřebuju jednu surovinu, kterou nemáme. Prostě nemáme. Normální ultimátní vše soutěž time mode, kdo napíše první já světlo zelená. Láďo, já se... Ne, tohle nechci. Láďo, děkuji za 369, Domču, děkuji za 456. Vím, že se nedá vychovat, ale třeba jakože je tvůj, protože si ho zabil ex, a když to nepůjde, tak bych poprosil jednoho Garyho. Dobře, heleď. Zatím Leviatany nemáme, ale nechám ti adoptovat jednoho, který už jsem zabil, pomyslně, a Garyho ti samozřejmě nahodíme. Tak víte co, hele, jsme tady ještě pořád poblíž. Takže, zatočíme za Láďu, zatočíme za Domču a normální ultimátní vše soutěž, timeout, kdo napíše první já. Světlo zelená. Ble? Počkej, normální ultimátní. Jo, takže počkat, ble. Už to chápu. Za Láďu zatočíme tímto kolem.
Láďo, získáváš vlastní alert. Dobře, vymysli, co by to mohlo být, co by to mělo být a společně to nějak vymyslíme, já to tady nastavím. Vybereš si i částku, však to znáš. Takže se domluvíme, vymysli, nepospíchá to, až budeš ready, tak to nastavíme a děkuju ještě jednou obrovsky moc za takovou šílenost. Největší donate dnešního, teda letošního roku. Moc si toho vážím. Já přemýšlím, jestli to není i největší donate loňskýho roku, ale to si nejsem jistý. Každopádně je to mega, mega moc a Láďu děkuju moc. A pojďme zatočit ještě kolem za Láďu teďko ještě jednou. To bylo hodně těsný. Každopádně, Láďo, vyhráváš u mě shoutout, takže co budeš chtít, tak představím tady lidem na streamu. Může to být, však to znáš, ale pro jistotu shoutouty bejva, že představíme buď váš třeba Instagram, nebo váš YouTube kanál, nebo cokoliv, nebo vaši oblíbenou knížku, váš oblíbený film. Cokoliv si budete přát, téměř cokoliv. Tvůj merch? Láďo, děkuju, ty seš borec. Tak, což mi mimochodem přivádí ještě k jedný novince tady. Máme tady, přátelé, když už jsme u toho merče, a Láďo, děkuju moc. Když už jsme u toho merče, tak máme tady nový krásný banner na Real Geek stránkách. Konečně tam nevypadám jako zombík. Takže tak. No a kdybyste chtěli, máme teďko novou krásnou edici na Kaši Ninja, která sluší úplně všem a přidává vám plus 10 hbitosti. A to je hodně. A pak tady máme ještě nějaký věci. Dokonce nějaký věci ještě ve slevě, takže kdybyste cokoliv z toho chtěli, tak můžete mrknout, odkaz na to je dole v popisku, nebo vám to právě teďko můžu hodit do chatu. A Láďo, děkuji moc za možnost si tady prostě napromovat místo něčeho tvého můj vlastní merch. Toho si moc vážím a pošlete mu za to spoustu srdíček. Tak, no a ještě pojďme, dlužíme stále ještě jedno kolo pro Domču. Domču, děkuji obrovský moc za 456. A ty vyhráváš taky vlastní alert. Dobře, vymysli, rozmysli si, Jiro, rozmysli. A taky tady nastavím nějaký tvůj vlastní alert. Může to být prakticky cokoliv. Vymysli si, co tam bude za gif, co tam bude za písničku nebo za zvuk. A co, můžeš si vymyslet, co tam bude napsáno a jaká částka. Ideálně, aby už nebyla obsazená. To je dole v popisku napsaný. No a vymysli to a dej mi vědět. Teď nebo do příště, ale teď hnedka to nezastavím, to až mimo streamy. Tak, takže děkuju moc, moc si toho vážím a ještě jednou děkuju obrovsky moc. Tak, každopádně Láďo a Domčo, máte u mě ještě každý jedno adoptované zvířátko a Domča vlastně adoptoval Garibu. Ale tím pádem ty máš tady teďko na adoptování ještě někoho dalšího. Takže tak. Chtěl bych to do popisku napsat Duna. Já jsem tam dopisoval dneska ty lékačky. Kam jsem dal ty dráty? Nemám to rád, leto! Jakub Hájek, no jistě klasický. Kubo, děkuju za 369. Ty aby ses nepřidal, chlapče. Dobrá, pojďme zatočit ještě za Kubu. Kubo, děkuju moc za 369, pošlete mu. Já z vás chytnu psotník. Něco ne, malé na zlepšení je nálady. Krásný večer všetkým. Patricie, děkuji za 369 taktéž. A já ani nevím, co padlo Jakubovi. Prosím vás, co tam padlo. Já jsem úplně zůstal. Já nevím, co tam padlo. Každopádně, Jakube, Patricie, máte u mě taky jedno adoptované zvířátko tady. Nemám rád ten alert. Jump scare. Tak, alert padl. Taky alert? Jakube, máš tady teda u mě taktéž. Taktéž vlastní alert. Ty brďo, takže Láďa má vlastní alert, Domča má vlastní alert a Jakub má vlastní alert. A pojďme zatočit teda ještě jedním kolem, ať to máme úplně to. A ten je pro
Patricii. Patricie, světlo, teď to tady někomu rozházíš Šakalovi, ale vyber si jednu nebo dvě barvy a já je tady nastavím za sebe na ty světla. Nechal bych to na tobě, ale ničí nějaká nižší částka s Rostomilkou. Láďo, dobře. Akorát si to musím nějak zapamatovat. Kdo se toho ujme a připomene mi, že to mám potom dát na nějakou nižší částku, něco s Rostomilkou a že je to od Ládi. Tak, a Patricie, ty mi napiš, jaké barvy. Vy ostatní si vymyšlete, co chcete za zvířata, co chcete za alerty. A už mi nestrašte, chlapci. Tak, já musím najít Garyho. Napíšu na Twitch Asu a neděkuji, jsi skvělej. Děkuji. Tak, lalala, a ještě mi tam prosím napiš, že Martinu Odvárkovi dlužím alert. Tak, a takto. Takto. A to byl Domča, že jo? Si tady... Domča, 1, 2, 3. Tak, výborně. Krásný, takže Domča adoptoval tady pana Garyho. A mně je to celkem jedno, jen ať... Dobře, jen ať co? Hele, je tady spousta zvířat. Spousta roztomilých i neroztomilých. Světlo nechaj tak, jako je. Ty brďo, Patrici, úplně šlechetná. Potěšila Šakala. Úplně ho potěšila. Ať je to něco lekavého. Lekavého? Nějaký zvíře lekavý? Co by mohlo být lekavý zvíře? Jako tohle to je lekavý zvíře, protože se teleportuje. Tak já ti dám tohodle. OK. Tak. Dobrá. To jsem ti psal, můžete to napsat taky. Já potřebuji od tebe napsat, co tam chceš, a od něj potřebuji napsat, že jsi mi psal, že co chceš. Já jsem hlava děravá. Tak, každopádně. Jakub Hájek. Tak. Patricie, ty si taky vyber, koho adoptuješ. A ještě Domča má jednu adopci a ještě Láďa má jednu adopci. Pokud to dobře počítám. No a ještě Patricie. Takže tak. Nebo vás tady napíšu na ceduli. A až si vyberete, tak to potom zařídíme, až tu budu. Neboj se těch alerty, jsi v lokaci, které není nebezpečný. To je úplně jedno, já se toho lékám, to je zakódovaný v mojí mysli. Prosím tu jellyfish, mají aj Láďa. A, dobře, mám ještě dráty, mám ještě jeden drát, výborně. Tak jo, takže ještě to ten jelly bambus. Jsem si na Instagramu, tam jsme se bavili, můžete poslat i tam. Dobře, budu rád. Tak, tady se nám mezi tím rozmrožili. Tak, a tady dáme Patricii, jakožto adopční slečnu. Ježiš, ne. Tak. A. Tak, výborně. Krásné, nádherné. Tak, a teďko Domča, Láďa, ještě prostě si nevybrali. Takže... Ty potom zařídíme. Já už každopádně nemám ani drát, takže si ho skočíme rychle vycraftit. Třeba se mezi tím rozmyslí. A potom půjdeme už na tu výpravu, jo? Aby jsme něco stihli ještě. Tak. Ale samozřejmě nebojte se. Na ty adopce nezapomenu. A potom to všechno dořešíme. Nebojte se. Tak. To všechno vůbec dneska vyhrál Art. Láďa, Domča, Kuba. Krabí užovka. Ty brďo, krabí užovku nemáme. Dobře, tak já si tě napíšu jako dluh. A vyrazíme na krabí užovky. To mi vůbec nenapadlo. No. Tak, počkat. Předěláme dráty. Dej si challenge, nezlakni se alertou. To je poměrně dost těžký. On ten Ghost Leviathan je brutálně děsivý i sám o sobě. A když jsme někde v hlubině, třeba když je tma, tak tím spíš. Takže tak, každopádně, moc vám všem ještě jednou děkuju, jste nejlepší, mám vás rád. Připím na vaše zdraví, ať jste máte co nejlíp, ať jste zdraví, ať se vám daří v životě. Děkuju. Tak. Budete nemat peníze, a když budu mít, tak si koupím sledství. Hlavně, až budeš mít, tak myslí prvně na sebe, ano? Určitě by mi mrzelo, kdyby si poslal peníze, které by ti potom chyběly, takže
Je to sice hrozně fajn, jsi hrozně milej a hodnej, ale říkám to vždycky, říkám to všem, jsem hrozně rád za donaty a všechno takový, ale kdyby vám to potom chybělo, tak to samozřejmě neposílejte. Radši udělejte radost sobě, jo? Ale děkuju hrozně moc, moc si toho vážím. Tak, a víte co, já tady udělám stěnu dluhů zde. Takže, tady dáme Láďovo krabí tyčinku. Láďa. Krabí červ. Tak. A potom tady dáme, co tady dáme? Ještě Domču. A Domča. Domča, já nevím, nepsal nic. Tak, 1, 2, 3. A Domča tady má teda ještě další alert. A Jakub. Tak teď se v tom úplně ztratil. Patrici, už jsme to dali. Já nevím, jestli Jakub už dostal, nebo ne. Podle mě Jakub dostal něco lékavého, ten dostal toho ještě. Ale pokud se pletu, tak mi dejte vědět a já ho sem potom připíšu. Ježišmarja. Já jsem úplně rozmaštěnej z vás. Rozmaštěnej, zamaštěnej a vymaštěnej. Tak. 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 Ne, tohle si nechám. A jdeme na tu výpravu. No počkat. Seznam modů mám na komunitě, na YouTube. Najdi si moji komunitu a je tam hezký seznam modů, který mám aktivní. Tak. 3, 2, 1, teď. Tam. Domču, děkuji za 321 OK. Šlo by zamluvit jako druhé zvíře rýpra. Jinak šel jsem Dominik balón, ale bys nehledal Domča 1, 2, 3. Dobře. Tak tebe tam nevidím, ale... 1, teď. Dobře. Hele, rýpra bohužel nemáme v akvárku, ale děkuji za 321, pojďme zatočit ještě jednou. A Domčo, vyber si teda dva jiný živočichy. My potom, já se pokusím přidat ty mody na rýpří vajíčka, ale zatím je tady nemáme, takže pokud se budou moci adoptovat, tak až potom. Ano? A pojďme zatočit. Další alert, který tady dneska ještě nebyl. Pojď, jdeme. Tohle bylo hodně těsný. Každopádně, Domče, máš mě shoutout, takže mi s tím zároveň napiš i, co mám tady lidem ukázat na streamu. Tvůj Instagram, tvůj YouTube, nebo knížku, nebo film, který máš rád, cokoliv. Cokoliv. Tak, no a... Dej mi teda vědět, máš dva živočichy na adopci a shoutout. Tak, dobrá. Každopádně, děkuji moc a pošlete Domčovi ještě jednou spoustu srdíček. Dobře, to vážím, přátelé, šup. Já vím, že jste se už naspomovali srdíček dneska dost, ale... Ale pojďme pořádně i za toto poděkovat. Domčo, děkuji moc. Tak. Nemohl by si mi v rychlosti ukázat tu mapu? Jasně? Co konkrétně tě zajímá? Sem teď půjdeme. Tak. Blum. A jinak ještě, abych tě potřežil, ještě nemám kartu, sice bych si rád adoptoval zvířátko, ale kdyby to nějak šlo. Hele, úplně v pohodě, neřeš to, jo? Jsem hrozně rád, ale nehroď to a užívej streamek. Moc si toho vážím každopádně a děkuju. Tak, Domčo. Viděl jsem asi to, co jsi měl ty. To mě mrzí, ale tak brzo se z toho dostaň a buď brzy zdrav. A vy všichni, vážím přátelé. Doufám, že vás netrápí nějaká nemoc a pokud ano, tak ať vám dá pokoj. Nebo na ní pošlu tady pana Šreka. To by bylo, přátelé. Tak. Dobrá, a ježišmarja. Já jsem úplně vybzíkanej tady z toho všeho. Kde je vůbec kráter? Chci se tam zajet podívat, nemůžu vzpomenout, kde to je. Ukážu. Moment. Jednoduché řešení. Tak, kráter je tady. Tady máš kráter. Tady je Aurora. Tady je ten unikový modul a tady je kráter. Jo, takže od Aurory. Bum. Tak. No a my musíme co nejníž.
Jak fungují jontové baterky? Mají pětkrát větší výdrž. Tak. Wow. Cheeseburger za 25. Kdy půjdeš natazit jontou v krychle? No právě, že jdeme na to teďko. Jdeme na to, přátelé. A cheeseburger, děkuji za 25. Úplně jsme připomněl doby, kdy cheeseburger stával 25 korun. A dneska stojí... Kolik stojí cheese? Já jsem si naposledy kupoval cheese. Vím, že předtím stával 33, že se za stovku... Já jsem to vždycky přepočítal na stovky. Kde se rozsvěcí? No, počkat. Vy jste vždycky za stovku napřed sehnali 4, nebo takhle, napřed byl za 20 a koupili jste si jich 5 za stovku. Pak byl za 25, takže jste se sehnali jenom 4. Potom byl za 33, takže už jste měli jenom 3. A dneska 42 korun. To je brutální. To je strašný. Jak ti můžu poslat zprávu na Twitch, když jsem tam jen sledoval? No. Budeš si mě tam asi muset najít. Tyjo, jak se dá poslat zpráva offline. Hele, tak doraž dneska na Twitch a... Prosil bych o shoutout IT kanálu, co máme s kámošem. Spíš tam streamujeme, okay. Ale občasně vyjde i videjko. Dobře, není problém. Domčo, děkuji za 69. Já teda teďko nerad bych tady posloužil obrovi k snědku. Žere i po starší osobě, dětku. Tak. Pojďme tady. Autistické gameplaye, jsem pod vlivem alkoholu, hezké. Tak samozřejmě pokud byste se chtěli podívat na tyto autistické gameplaye, kde jsou živé vysílání a i videa, nebo živá vysílání, koukám, že je tady velká variace, ale většinou Sea of Thieves, tak můžete samozřejmě mrknout, odkaz dávám do popisku, nebo takhle, do chatu, tak. A můžete tam nahodit odběr a budou určitě rádi. Mají tady 50 odběratelů, tak jim pojďme naházet trošku více. Tak a... hezké. Tak, takzvaně si McDonald čuchnul k penězům. Tak ona samozřejmě, inflace s tím taky trošku pohnula, jo? To jako, když se zdražou pod suroviny, tak nemůžete držet cenu, to je jasný. Ale prostě furt jako... To je na prd, no. Je to na prd. Tak, tudy jdeme. Tak. Není ten generátor na té jontové krychle u Sea Emperora? Ne, je u Sea Dragona. Tak, a my tam musíme dneska dojít, takže máme tady celou cestu před sebou, výpravu s panem Šrekem Šrekuládou. A půjdeme tam. Odběr dán, děkuji. Děkuji za Domču. Tak, no a Domčo, tobě děkuju ještě jednou. Tak. Je 2013, to je rok mýho narození. Nice. To je vlastně dobrý, že většina lidí, no takhle, všichni lidi, co jsou tady a koukají na ten stream, tak můžou přiřadit čas roku svého narození. Blbý je, až budou lidi, co budou narození v roce 2400 něco, tam už to půjde blbě. Tam už to půjde hůř. Ale myslím si, že to už není moje starost. Uděláš střelbu z pískového kolta 1911 R28B? A R28 už jsem, myslím, točil. Nevím, jestli pískovou, ale vím, že R28 mám. Ale nevím, jestli to Bčko, podle mě. Jak jsem si jistý. Každopádně, fajnová pistole. Tak, já bohužel nemůžu přiřadit čas ke svému roku. A jo, to je vlastně pravda, lidi, ono to má jenom 60, já jsem dobrý ty dít. Tady vidíte, jak už jsem z toho zmatlený. Dobrý, no, tak jo, a já už radši nad ničím nepřemýšlím. Nic jsem neřekl, tady vidíte, jak jste mě rozmatlali úplně, totálně. Tak, já normálně mám úzkost z těch vašich alertů tady. A až potkáme tady opravdovýho Ghost Leviathana, tak já se ho neleknu a on mě sežere. To bude hezké. Nemozemská puška je mod? Jo. Jestli myslíš to plazma dělo, co tady se dá přidělat na to, tak jo. Hele, tady si vezmeme k
křemínek. Ten se nám bude hodit. A jdeme dál. Jdeme dál. Už jsme víceméně... No, neříkám, že v půlce, ale na dobré cestě určitě jsme. I přes strom. Mohli bychom jít přes strom, no. Minule jsme to vzali přes tu... Přes tu základnu. Tak dneska půjdeme přes strom. Ale... Ale to asi jedno, která cesta. Co máš za klavesnici? CZC Hexblade se jmenuje. Můžu jako doporučit, ale já jediný důvod, proč ji mám, tak je, že je tichá. Jo, ostatní jsou takový ty hodně cvakavý. Tahle ta má lineární červený switche, takže... takže... To byl důvod, proč jsem si ji vybral. Blup. Pojďme tam nahodit vrták. A pojďme tady vyvrtat nějaké kvorce, protože to je další věc, pro kterou jsme se sem dneska primárně vypravili. Taky má pravdu obnovitelné žložisko na krychle je u Emperora. Ha! Ale ta velká hromada těch jentových těch, tak ta je v tom, v té elektrárně. Tak. Dobrá. Pojďme nakutat nějaké křemínky. Docela šílené intro dneska. Jako... Já jsem chtěl říct, co se jako stalo, ale ono spíš, co se nestalo. Taková šílenost. A děkuju vám za to. Moc si toho vážím. A moc mi to pomůže. Děkuju. Děkuju. Tak. Tady pojďme ještě vyvrtat. Vývrtku. Ta jedna hromada tam je, ale neobnovuje se. OK, OK. Tak máte pravdu. Máte pravdu. Domčo? Děkuji. Máš vajíčko chobotňáka? Když ne, tak bych chtěl jednoho kreše. Máš vajíčko chobotňáka. Ty brďo. A když ne, tak bych chtěl jednoho kreše ex. Má kreš vajíčka? Chobotňáka máme, takže ten je k dispozici. Takže mi prosím, až budu v bejce, připomeňte, že mám Domčovi přidělit pana chobotňáka. A děkuji moc, Domčo. Děkuji. No a cestou mimochodem koukáme furt na vajíčka, jo? Takže kdybychom viděli nějaká vajíčka, která stále ještě nemáme, tak určitě bereme. Tak. Dobrá, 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 krásně. Čili kvorce se taky hoděj. Pohoda. Krešviš má červená kolem lifepodu. OK. OK, tak to... Tak to taky pozbíráme potom. Ty já ještě nemám určitě se sbíravý. A Domčo, nemáš náhodou na výběr 2? já už nevím, já už se v tom ztrácím. Potřebuji někoho chytřejšího, aby to trackoval. Ty lesy taky ještě nemáme, ne? Já bych se měl napít. A dokud tady jsou ještě jedlí ryby, tak bychom se možná měli i najíst. Tady někde byl ten měchýřovec. Ne! Tak. A dáme si ho. Jako minimálně tady jsou i ty výtrusáčky, to bychom se taky mohli najíst. Tak a... My tady ještě se bo... Jo, máme schnělý, tak to jíst úplně nebudu. To jsem tak trochu pozapomněl. Tebe taky jíst nebudu, si zelený, ošklivý, plesnivý. Tak. Dobrá. Každopádně. No op. Tak. Jeli ryby jsou i v lávě. Jsou, ale nedávají moc ničeho. Tam jsou ty páteřnatky, ne? Pokud se nepletu. Co máš za komponenty v PC? i9 procák. 2080 super grafiku. A... To asi všechno, co dám takhle z hlavy. Asi 32 GB ramky. Toho druhého si nechám schovaného pro reapera, když tak docat. Dobře, dobře. Tak, hele, já si to pamatovat nebudu, ale jestli si to bude pamatovat někdo z vás, tak je to vyřešený a máme to v cajku. Domčo, děkuju za 25. A... Dobře, takže... Takže to, ty dostaneš... Chobotňáka, jo, chobotňáka si chtěl primárně. Dobrá, tak jo.
Tak dostaneš chobot nějaká. Čete, doufám, že si to bude pamatovat, protože já ne. Domče má dostat chobotňáka a má jedno schovaný to adoptováníčko. Já? Okay. Tak, já tady jenom koukám, jestli neuvidíme v dálce světýlko, respektive vajíčko na zemi, těchto z těch potvoráků, ale vypadá to, že asi ne. Tak jdeme dolů. Tak. A ještě níž. Tamhle je vorprďák, je skvělý. Lava bumerang je jedna ryba. To je pravda, no. Máš pěkné tričko, děkuju. To je moje burger košile. Maria, ano, zase další vorpří potěšení. Mimochodem, já potřebuji jednoho tohohle z toho lahovýho bambuse. Takže pojďme ho čapnout. Tak. A tím pádem máme i dva od tohle z toho druhu a zdráváme tady odsaď od těch warprů. Tak, burger, ano. Jak dlouho bude stream? Ještě máme čas. Ještě máme času dosti. Tak. No a teďko. Jo, tadyhle titanium, to je v pohodě. Tady asi nic vrtat nepotřebujeme, já ten kyanit. Toho kyanitu už mám dost a ten nikl, toho mám podle mě taky dost, že teď spíš máme problém schánit ty suroviny, které jsou hodně potřeba, jako titánium a... Tohle vypadá jako vajíčko. Že to vypadá jako vajíčko? A kvarc. Tak. No nic, jdeme dál, pokračujeme. A měli bychom dříve či později do plouti, do údolí draků. Připím kafičkem na vás, čete? Tak teď připím, přátelé, děkuju za tento stream, jste skvělý a úžasný. Kde jsou rýmy? Já dělám rýmy, když dělám streamy, ale jenom občas. Tak. Mimochodem tady se dobíjíme baterku u Prona, protože jsme v horké oblasti. Takže velice fajn a dobíjíme. Tak a už jsme tady. Domče, děkuji za dalších 25, děkuji moc. Děkuji převelice. A jako alert mě napadla scénka z toho nového filmu Migration, jak tam Gwen prosí svého strýčka takovýto dlouhý plíjas za 45 korun ex. Dobře. A Suane? Potřebuju tvé služby sekretářky. Tak, Domče, každopádně děkuji za 25 a pokusím se zařídit, pokud to... Dávají pozor na Leviatana. Úroveň! Patricie, děkuji za 369. Já z vás chytnu psotník. To bude něco. Zase ty flekance, ano. Lekance. Šunkovleky. Patricie, děkuji moc. Zatočíme kolem štěstí, hned jak nebudu ohrožen na životě. Tyhle ty vomáčníky bychom taky měli. Již nevím, jestli to nejsou ty stejný, jako jsou u toho stromu. Takže zdá se mi, že slyším v dálce kočičku. Máš příznivníka na sobě? Mrknem, dobrý. Nemáme pijavici. Tak, paní Draková. No co se jedná, Migration jsem viděl o víkendu. No tak výborně. Výborně. Tak. Aspoň to budu mít u Asuana na jednom místě a neopomenu to. Pokud to vyloženě neopomenu. Tak, teďka musíme najít ten vstup do toho. No, do toho. Tak, ale kde to je? Prostě se neboj si ve Šrekovi, který je OP.
Ano, ale není to tak zaručený. Použijí grappler. Zatím není potřeba. A tamhle to je. Výborně. No, už jsme tady mimochodem. Tak, jdem toho hlavou okouna. Mám ho. Vzal jsem ho, děkuju za připomenutí každopádně. To jsou infrakrty tady. To znělo trošku za mnou. Ale spíš mi tady mohlo dávat ještě. Počkej! Origány, jeden pekelnej. No a ještě warper do toho. Origány. Poprosím paní Drakovotí upeče večeři. To bych musel mít oslíka, víte jak to bylo v tom Shrekovi. Musíme se prostě podle toho řídit. Když tě něco naláká, tak si tě najde a pleskne tím koncem chapadla, pleskne o obličej. Ano. To se může... Proč ten tak právě vlez tam, kam já chci jít? Do elektrárny. Nemůžeš za mnou, domeček. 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 Tak. Dobrý, toto už máme. To poznáš vždy podle lávopádu. To je možný, no. Já vím, že to nějak bylo. Ježiš! Já normálně tady z vás chytnu infrakrt. No nic, já se musím bohužel rozloučit. Musím se mrknout na knížky na maturitu. No jasně. Ale díky moc a hezký zbytek večera. PS, tohle zvířátko můžeš věnovat tomu, kdo v chatu první napíše správně nejkulaťolinkatější. Ať má někdo radost, kdo nemůže poslat donate. Domčo, ty seš frajer. Děkuju moc, děkuju za 369. Zatočíme kolem a ještě ke všemu. Držím palce s maturitou. Ať to jde dneska, učení a knížky a tak dále. A ať dobře dopadneš. Děkuju moc, moc si toho vážím. A Domče je frajer. A kdo jako první napíše dobře nejkulaťolinkatější? Olpus 111. Takže Olpusy, vyber si zvíře, který ti bude adoptováno. Takže tak. Nejkulaťolinkatější, to je hezky. Tak, každopádně... Jsme tady, přátelé, jsme tady. Jsme nahané. Tak, kolo za Patrici a Domču. Dáme, nebojte se, všecko bude, jenom tady teďko trpím... nebezpečím úmrtí. A blízkostí warpru, takže to není úplně ideální. Bylo možné toho Reynoka u stromu až bude? Jo, ale ještě ho nemám. Ježišmarja. Proč to nesmažeš, toho ghosta? Tak je to alert, který si přál Resty. A tak mu ho nemůžu mázat. A za B. Jako sice se lékám, ale je to sranda, ne? Jako pro vás. Pro mě jenom tak jako okrajově, ale mazat to nebudu. Tak, každopádně, hele, jsme tady. Jsme tam, kde jsme potřebovali blíti. A je to tady. Jen to vák rychle. A potom zpátky se vrátíme tudy. Takže to bude potom velice fajn. No a teď jdeme natěžit jontový krychličky. Což byl hlavní úkol dnešního streamu. Takže, s tím, co já tady budu těžit, pojďme si zatočit ty dvě kola. Štěstí. Toto je za Patrici, Patricie. Fyzikální trest, dobře. A Domča si vytočí... PC trest. No, to je fakt skvělý. To je fakt skvělé. Dobrá. Tak, máme dotyženo. A já jdu teda tady toto vytočit. Co si tady vytočíme? Tak. Fyzické tresty. Všechno bych tu nechal a branou šlepičky. Přesně tak to uděláme. Zatočit si pětkrát na židli? Ne. Zatočit se 5x na židli. Dobře. A
za Domču, ještě zatočíme jedním kolem. A to bude PC trest. Zajímavé. Beze slucháte. Dobře. Ty bláho, málem jsem byl zase bez židle. Každopádně, beze sluchátek, pojďme se zatočit pětkrát na židli. Tak, jedna, dva, ježišmane, mě už se motá hlava, tři, čtyři, a pět. Maria, písek, řízek, chameník. Tak, teď si dáme dvě minuty bez sluchátek, to jsem měl spustit už před kolegou. Ježišmane, mě se motá hlava. Zatočit se a nepozvracet, no, to bude těžší. Tak, no a jdeme se vrátit tou bránou zase zpátky. Jak by se stočil na židli bez židle? To nevím, hele. Asi bych se napřed zatočil na židli a potom... Potom bez ní. To by bylo dost blbý, no. Po druhém kole mě už se motá hlava. No, to mě taky. Tak, no a teďko nás čeká ještě ale... Cesta tady z ostrova na náš ostrov, hele, tady je ta puška. Puška Maruška, ale tohle bohužel zde není. Nemáš jen to tak rychle, o ježišmarja, já jsem normálně. Děkuju za připomenutí, to by bylo. Tak vrátili bychom se, no. Ty kdybys nemohl jít na Pražskou Matějskou, na nějakou atrakci, všechny jsou točící, visící hlavou dolů. Ne, to já bych nemohl. Já bych se tam regulérně podeblil. Tak, stále ještě máme... Stále ještě minuta. Dobře, dobře. A... Welcome aboard, Captain. Zrození poblíž selhajo, já nemůžu ven! V životě jsem neslyšel takovejhle výraz. Zrození poblíž selhalo. Reload hry, to by mohlo pomoct, ale já se odsaď nedostanu. Takže počkat. Ukončíme. Maria, to je dneska šílenost tady. Jeden den a 11 hodin už tam mám nahráno. A to jsem tady nikdy neavkoval. Hezké. Úplně samé se mi stalo na stejném místě a nepije po něm. Není mu nic, přátelé. Je mu hodně, no. To je... Zůstal po něm jenom nápis. Welcome aboard, Captain. Veselé Vánoce. Dobrý, přátelé. Dobrý, pohodinda. Můžu pryt tím? Očividně jo? Nejkulatou linkatější. Dobře. Já ho teda asi zaparkuju někde tady. Za to může kocour. Přesně. Chuligán jeden kocourovský. Já si možná vyndám i ty kvorce. A jdeme, počkat, tudy. Dobrý. Nebojte se, vy jste se báli, přátelé, báli jste se. Tak,
Mně stačilo být jednou na Matějský a pak jsem 5 minut měla zásek, než jsem chytla rovnováhu. To chápu, tomu naprosto rozumím. Jum. Tak a jdeme, svištíme domů. Svištíme domů. Tohle je hustý. Tyhle ty Sea Lady jsou naprosto super. Tak, kocour to způsobil? Jo, je to pravda. Určitě za to může kocour. A kocour mezi tím tam u ostrova. Co? Ach jaj, to je dneska šílenost tohleto. No, hele, teďko bychom se mohli vypravit, mám ještě čas. Mohli bychom se vypravit na lov těch vajíček, protože stále ještě potřebujeme nějaký exempláře, jako třeba ty kreše a jako třeba ty ostatní, takže... Hop. Dobrá. Když má psychické problémy, proto se schovává? To je možné. To je dost možné. Tak, no a já si tady teda odložím ty jontový krychle. Ty tady budeme mít připravený na další díl. Pokud se tam vejdou. Tak. A kvorce si odložíme taky někam sem. Tak. Dobré. Dobré. No tak. Dobré. Jo a červenýho okoukna vlastně musíme ještě tady usádlit. No tak jo. Dlužím nějaký adopce. Zase mi to nebo hud, který mu se změnilo. A jo. Správně, děkuju. Jsem měl špatnou scénu. Tak. A okoukna máme kde? Toho máme podle mě tady někde vepředu. V téhle řadě. Nevím úplně přesně kde. Rejnoka. No Rejnoka ještě nemáme, toho musíme taky nafarmit, no. To nás teprve ještě čeká. Tamhle jsou Garyové a tady je jeden samotinký. A teď si budou třít bulvy. Tak. Nesnízdo. Dobrý. Výborně. Čauký. Tak. Jaké vajíčko je nejtěžší? Bylo nejtěžší získat. Tyho chobotňáka jsem hledal docela dlouho. Já jsem to řekl správně, ne, nejkulatěj linka těší. To ano, řekl si to správně. Ale nebyl si první, bohužel. Ale řekl si to správně a to se taky počítá. Tak a my... Teďko půjdeme asi... Zkusit sehnat ty kreše. Nebo respektive, půjdeme tamhle k tomu unikovému modulu a... Koukneme se po vajíčkách tam. Kdybyž to nějaké tam blily. Turbomod, no, to teda. A to ještě není nejrychlejší, jak to jde. To teprve bude. Nebo jako nebude, podle mě už je to zbytečně rychlý. Ale... A stejně zajímavé. Víte, co můžeme zkusit, hele. Tak to nebylo tak. Nebylo to tak záživné, jak jsem myslel. Ale kdybychom se třeba rozběhli z větší hloubky. Hop. No tak to je ještě drobnější. Dobrý, tak nic. Tak, v okolí tohohle z toho unikového modulu budeme hledat nějaká vajíčka. Já přepnu na druhý pomalejší. Tak ještě nepřiznal, že je vášnivý tanečník. Já jsem pouze vášnivý. Tanečník nikoliv. Tak, chobotňáku, udělej mi labůžu. Udělal labůžu. No, ale nevím. Potřebovali bychom ještě jednoho chobotňáka, určitě. Takže by se tady podařilo nalézt nějaké vájo chobotňácký, tak to by bylo fajn. Ale vůbec nevím, kde je. Ani nevím, jestli tady náhodou nemáme nějaký vajíčka u toho. Tak to je pípra, ať si to nemusí nikdo pamatovat. Dobře, pamatujte si, že chce pípra. Vejce stolkrát to už máme, vejce rýčovce taky máme, vejce... Počkej, tady máme ještě nějaký neidentifikovaný vejce od prodejce. Aha, výborně. Tady máme vejce rosolnatky. Ty
Ty se mu tak líbil, až si z tebe prdnul. No. To on dělá, on je taký vášnivý. Vášnivý prdoucí. Písečný žralok, ty taky máme už dva, takže to je taky v pohodě. Tady máme rýčovec. A žralok kostěný. Ty si myslím, toho podle mě máme jenom jednou, takže to si určitě vezmu. Tady zase rosůlek. Tady jsou potom ty plagáty. Ty bychom taky potom měli vzít. Tady máme nějaký semínka, vemínka a to je asi všechno. To je ten crash. No tak výborně. Tak tím pádem to máme dopořešený. A to je co? Rejnok králičino, krásný, úžasný. Tak ten nám taky chyběl, toho taky máme jenom jednu. Výborně, já se tady za chvilku zemřu žízní. Pojďme se napapat někoho. Třeba tohoto. Píprďáka. Pojď. Tak. A výborně, ten byl hodně výživný. Tak, no a co ty vája? Takže Rejnoka králičí už nepotřebujeme, to tady nechám, ale já bych chtěl toho prďáka. Co pak byste udělali nějaký vájo? Co? Boudějací? Nechte se jim. Na konci červený měly být ty arabské ryby, co bůh. Jo. Máš rýfbek vejce? Rýfbek vejce nemám, Johnny Beyblade. To se dá taky sehnat. Snažíš plakáty a nevyzdobí si tím základnu. Vezmeme, nebojte se. Všecko bude, ale to až asi na nějakém z příštích streamů. Dneska tady chci dodělat toto. Tak nechci zase úplně odbočovat z mého cíle. To byl možný výkřik, vůbec nevíte, o čem mluvíte. Tak. Ano. Tady sebereme ještě šrot, to se nám bude taktéž hodit. Tak. Z toho vája zprv omeletu. Hele, co tohle? To je zase rejnok králičí. Zapíská a zakvičí. Dobře. Tady máme ještě šroty. Všechno tohle, co se nám bude hodit, to není na škodu. Ale potřeba bych toho prďáka. Nějaký triček na to, jak získat vejce, nebo prostě jenom musíme hledat? Takhle. Musíme najít. Hledat můžem, ale to neznamená, že najdem. Láďovku byla žádost, jo přesně, ano. To přece musíme Láďovi dopřát. No ale Láďovku, mi se mi nechce úplně pěšky. To by se taky mohlo stát, že nás to hezky čapne. A takže pojďme pro oslíka. Hej, tak, není tady náhodou nějaký vejce po vás už? Ne. Akorát labůžo je tady. Klasicky. Prase! Dobře. Tak v tom případě asi jdeme pro oslíka. No, nevidím tady žádný. Bylo náhodou to vejce v tom hashtagu? Jakým hashtagu? Ne, tam nebylo. Ne. Tam jsem pobral všechny, co nemáme. Ať koukám, jak koukám, prostě nevidím, no. Ale spousta šrotů, to se bude taky hodit, no. To jako, to uděláme další základny, ale prostě jedno vájo, abych tady nemusel potom zase křepelčit pro vajíčko. No tak, buď kámoš. Nejsou kámoš. Ty plagáty vezmeme příště, ale děkuji za připomenutí. Udělal bys short, jak střídíš toho 1911 R28, myslím, že si tu Rasa, že jsem mi ukazoval v tom videu moje sbírka zbraní 2. Určitě jsem mi tam ukazoval, jo. Hele, asi bych mohl. Já už jsem dlouho netočil tyhle ty shorty, tak zase bych se asi k tomu mohl odhodlat, takže
Okej. Bumerangy nemáš klasický. Počkej, fakt? No tak vezmu je, že bych neměl bumerangy. Tak je to možný asi, ale... To jsem teda... Popleta. Tak, na každý si můj oblíbený youtuber a ještě otázka, existuje šlepičák s brýlema? Ano. A děkuju, děkuju, toho si vážím. Děkuju, jsi hodnej. Existuje slepičák s brýlema? A jsem to já. Tak, co pak máme tady? Máme tady nějaký cizopasný vajíčka. Já bych chtěl i tohodle z toho. On se se mnou nebaví. Pak bych chtěl ještě vajíčka těch tripodů. Tak. No. Asi bych to viděl tak, že tady do jednoho z těch lokrů, třeba do tohohle z toho, odložíme všechny ty vajíčka a vyřešíme to posléze, včetně těchhle z těch dvou ryb. No a tady ty suroviny dáme naproti. A půjdeme se ještě podívat. Já bych se šel podívat možná k těm chodcům, jestli náhodou bychom nezískali vajíčka z nich. Tak a já si tady určitě ale uložím ještě věci, které sebou tahat bych neměl. Takže třeba tohleto. Tohle sebou nepotřebujeme tahat a zbytek by nám ale neměl zmizet, když umřeme. Takže. Johnny Waybladeový jaký kód, nevím ale jak zní. Fakt? Dobře. Jich taky musím mě se, jasný mě se taktéž. Dobrá, tak zasadíme. Najíme se. Jsi mi dlužen pípra, nezapomeň. A dobře. Takže počkat. Vezmeme jeden drátek tady. Kde pak máme drátek? Tady máme drátek. Tak. A jdeme přidat pípra, no. Pípr je tadyhle, podle mě. Buď tady, nebo tady. Ale podle mě tady. Ulož. Uložíme. Správně. Já to furt zapomínám. Proč nepoužíváš ten autolocker? A já jsem tak nějak byl rád, že ta hra fungovala vůbec, potom co se stalo, tak jsem na to nějak trošku zanevřel. Ale nevadí. Tak. Olpus 111 adoptuje tady jednoho pípra. To mi řekni, tak je zpělá civilizace, mají vysvětlená galaktická plavida, ponorky z titanu, ale nevymysleli schody na to, abys mohl vylézt z vody na platformu na suchu? Že jo. Já tomu taky nerozumím. Tak, hele, vezmeme. Že Vyblit nemá vajíčka. Já nevím, ale nevím hlavně, jak je najít. Toť ten problém. Zaskotačíme si sem. A podíváme si, jestli... Tady by mohly být vajíčka chobotnic. Ty bychom taky potřebovali. Zkusíme... To je jako nebezpečný chodit pěšky, hodně nebezpečný, ale kdyby se nám povedlo získat jedno vájo chobotnice, tak by to bylo dobré přebylice. Nemůžeš ji ale najít ve hře, k tomu je nějaký kód. Je takhle. No a zjistíte mi ho někdo? Protože to by bylo fajn ho mít. Taky bych se tady nerad zamotal, jo? Protože vlastně v tuhle chvíli nemáme jak se nadechnout. Minule jsem tady jedno vajíčko chobotňáků našel, ale... To byla fakt úplná náhoda, teď tady ani chobotňáky nevidím. A možná... Že by to ani Pepa nebyl. A já uslyším warpry. Úplně ideální. To hledání vajíček je takový nevyspytatelný, no. Prostě můžete najít, ale nemusíte najít. No oni tady fakt ani nejsou ty chobotňáci. No nic, už máme půlku kyslíku, tak se jdeme nadechnout. Dáš? Co? Krem Reef Pack 2.
Nezapomeň na toho chobotňáka pro mě XPS, prokrastinace vyhrála. Domčo, děkuji za 25. Jo, no, to, ano, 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 ano. Jaký je nejlepší mikrofon ke hraní? To ti neřeknu, to je individuální. Podívejte na takovýho maličkýho! Ježíš, ten je roztomilej! Popážte si někdo tu větu vytrhnout z kontextu. Hustý. No tady si jak si získal Jacksepticeye i sošku, tak to byl přes nějaký kód. Jo, tam byl nějaký kód, no. Ale pak to... Markiplier se... nedá získat přes kód, ne? Ten se musí najít. A Markiplierovo sošku ještě nemám tady v téhle sérii. Tak. Tady, počkej, já se podívám, kde to jsme, až jsme někde úplně, ale úplně jinde, než bychom snad, nedej bože, měli být. To je blbost tam. Na tuhle stranu musím jít. OK. Jsi Merky Blab, můžu ti hledat? Hele, mohli bychom to udělat na příštím streamu. Jo, necháme to na příští stream. Ono už se stejně blíží 9. hodina, kdy teda se přesuneme na Twitch. Takže chtěl bych tady dneska dodělat to, co jsme započali, a chtěl bych najít ty chodiče. Chodníky. Proč je to tady takovýhle placatý? To je takový pěkný místečko. Člověk říká, tady něco mělo být a nebylo. Že existuje metoda, když nemáš titan, rozeber Auroru. Zajímavé. Tak jako v Auroře je titánu dost, no. To je pravda. Ale nevím, jestli by mě ta hra úplně nechala. Tak. A nevím, jestli už máme tyhle ty keříky, ale asi jo. Tak, no a teďko... Tady někde to bylo, ne? Jo, tady to je. Já bych věděl, jak najít vajíčka, jednou takovou místností a čipem v hlavě. What? Dobře. No, tady jsou tyhle ty chodníci, ale... padá z nich jenom... Mimotrus. To nejsou jaksi vajíčka. Já se musím nadechnout. A hlavně, tady v okolí se většinou pohybují rýpři. Nejsem si jistý, ale možná i ghosti. Hezké. To byl skokánek, co? Dobrá. Tady jsou dobrý. Přehodně štěstí, já se jdu trochu učit, píšu testování 9. Testování. Dobře. Tak držím palce. A i dostaneš dobrou známku. Tak, jsem líto humil, že je v nemocnici po napadení, člověk, aby se bál někam chodit. Fakt? Ježišmarja, chudák. No, to jo, no. Tak. No, minimálně tady pozbírám nějaký kvorce, takže to by neměl být až takový problém. Tady by se to mohli vyvrtat, ale nemám vrtačku sebou. Respektive oslíka. No a budu doufat, že se tady spavne nějaký to vajíčko. To vypadalo jako nějaká jeskyně, už jsem se začal radovat, že jsme našli něco, co neznám. A ono ne. Nevadí. Tak. Dneska jsou zkrátku Shift Enter a do té konzole napíš item Reefback Egg 2. Malým písmem. Jakže si to mám kivnout? No tak, jestli to nejde získat jinak, tak by to nebyl takový problém, to načítovat. Otázka je, jestli to chceme načítovat. Jakože, možná. No jistě. Klasický tady čundr plátenící. Ale žádný vajíčka. No
No já si myslím, že to hledání vajíček bude ještě docela zajímavé. Ale minimálně dneska jsme s těma vajíčkama hezky pohnuli. Já si potom zjistím, který všechny živočichové mají vajíčka. Ze kterých ty vajíčka padají a tak dále. Milé. A pak bychom toto zkusili. Žádné cheaty. No, jako taky se mi to nechce načítovat, ale jestli ty vajíčka toho Johnnyho Beyblada nejdou najít ve hře a jediný způsob, jak je získat, je cheatnout je, tak to v tom případě jako by bylo OK. Ale použijte ty skenovací místnosti. To je pravda, no. To bychom měli. To je pravda. Až budeme hledat nějaký specifický vajíčko, tak budeme přesouvat jednu konkrétní skenovací místnost a vždycky dáme do té oblasti, kde by to mohlo být a budeme čekat. Co mi na to? 50 sekund vzduchu. To je pohoda. Bylo by špatný, kdyby se tady někdo zasek. Oh! Jejky! Špatné. Tak, nadechnout. Krásný západ slunce. A najednou žblňk. Tak. No. Dám ti hádanku, jaký je největší leviatan ve hře. Snažíš se psát česky, když vidím, jak to překládáš. Hele, největší leviatan ve hře. No asi Ghost Leviatan. Tenhle ten přímo. Přímo tenhle ten! Řídí se přímo na nás. Mě nedoženeš. Já jsem rychlejší. No dobře. Ale kdyby mě chytil do skriptu té animace, tak už mu neuteču. Nerad bych posloužil Ghostovi k snědku. Že ano. Myslím, že Johnny nemá vajíčko, když se malí Johnnyové vždy pohybují u rodičů a cestují po oceánu. No, takhle, ono to asi jde, že jo, ale tak zkusíme to givnout, no. Kde pak máme bažinu, tady přímo. To je jako ghost, který se pohybuje takhle blízko u nás, jo. Inu, já skutuji mi ale hezky. Tak. Dobře, tady jsem si chtěl vyndat vodu. Filtrace dokončena. Tak. Dětku, ano. A... tak zkusíme to. Já si myslím, že dnešní stream si to zaslouží. Já si myslím, že dneska tady bylo takových šíleností, že si to opravdu zasloužíme. Akorát musím najít nějakou volnou nádrž. Největší leviatan Sea Emperor, je to napsané na Wiki Nautice. Jseš si stej? Já mám taky pocit, že ale ghostové dorůstají větších velikostí než Sea Emperor. Myslím, že rostomilka je ještě jedna, možná jsou i tři, ale jedna tam myslím je, kde použiješ tu oranžovou cedulku a tam se dají rozmnožovat. Okay. Gargantuan je, no, ale ten už je vyhynulej, jakoby lorově tady, ale modovaně se dá potom přidat. Hele, tady máme volné toto. Takže jakže byl ten kód? Item. Takhle. O, fakt že jo? Neidentifikované vejce. Dobře. Dědeček má hodně hodin, všechny bijí 9 hodin. Naše staré hodiny bijí 4 hodiny. Létající 21.00, ono už je 21.00. Správně. Dobrá, tak jo, tak příště se dozvíme, jak vypadají ti Johnny Beybladeové. Největší leviatan je Ghost Dovidu. No právě. Že Ghost Leviatanové, když se nevejdou do tý Lost River, tak se potom přesunovají do Voidu. A jsou podle mě určitě větší, o dost větší než Sea Emperor. Aspoň myslím. Každopádně, máme 21.00. Přátelé,
A pojďme teda tady uzavřít tento šílený stream tady dneska. Bylo to skvělý, úžasný, děkuju moc, děkuju za všechno tady vám všem. Děkuju, že jste dorazili, děkuju, že jste psali do chatu, děkuju, že jste donatovali a za to si, toho si vážím hrozně moc. A děkuju Láďovi, který tady poslal obrovský peníze, ale obrovský. Takže tak, ještě musím přidat rychle toho chobotňáka a teď zase nevím komu. Domčovi. Takže to ještě rychle uděláme a pak se přesuneme na Twitch, jo? Takže ještě to tady předěláme, doděláme. Mám u sebe, já u sebe nemám ani drot. Jožeš, Maria. On je vždycky rychlejší skočit do té vody a přesunout se tam takhle. Bohužel na druhou stranu to nejde, protože tam bychom nevylezli. Ale máme tady drát a proběhneme to potom lidskem, ono to bude v pohodě. Tady byl drát, že jo? Tady byl drát, ano. Takže, jdem na to. Tak. Jasně, měj si krásně, ahoj, čau. Pěkný zbytek večera a na Twitchi na viděnou. Ano, uvidíme se na Twitchi, ale ještě se mnou tady chvilku vydržte a na Twitch přesuneme za chviličku. Tak, tady jsme Láďovi dali toho krajaličího rejnoka, toho tam potom přidáme. Tady toho žralka tady potom taky přidáme, to jsme dneska získali. Reginalda tady máme tady tyhle z toho Mesmera, nebo jak se mu říká. Máme tady Garyho, to jsme dneska přidali Domču. A Bobe, děkuju za follow na Twitchi. A tady máme chobotňáka. A tady dáme cedulku. A na cedulce bude Domča. Takže tak. No a tím pádem máme pro dnešek tady splněno. Twitch nám, ale musím se doučit derivace, takže skončíš tady a mizím. Derivace integrály, ajajaj. No to si pamatuju. No a to zvládneš, kamaráde. Ale držím palce. To je hezké učivo, no. To je hezké učivo. Tak, ukládám a vás ukládám ke spánku, přátelé. Tak též ukládám hru. Prosím, ulož to, bylo by to dobrý. Tak, a ukončit? Ne, 14 minut, žádný 14 minut. Tak, ukončí ti. Kytíme ti. Tak. No a toto už je ten čas, kdy se s vámi tady rozloučím a pojďme se přesunout na Twitch. Na Twitchu budeme pokračovat a ještě jednou děkuju za velice fajnový stream. A pojďme na ten Twitch. Doražte, odkaz dole v popisku nebo v chatu. Tak čau.